Na turné se stala spousta věcí, které byly připravené, ale taky pár věcí, které jsme neměli připravené a nevěděli jsme, jak dopadnou. Není tady někdo náhodou třeba, kdo nám psal nějaký takový e-mail, že bych chtěl třeba požádat svoji holku o ruku nebo tak? Ty? Fakt, jo? Ještě, jak se jmenuješ? Ivan. Jo, to bude asi on. Že nějaký Ivan furt prudil? To bude asi on. A co jsi to chtěl? Chtěl jsem požádat svou Janu o ruku. Jak z romantického filmu. Ostravská televize uvádí, Ivan si bere Janu. Ještě ne, ještě nevíme. Tak to jsem na tebe zvědět. Duší ti srdce? Co když řekne ne? Neřekne, jo? Ale jsi si jistý. Janičko moje, milovaná. Už jsme spolu 10 let. No to je hezký. Je to nejhezčí 10 let mýho života. Byl bych hrozně rád, kdyby si mě vzal. Ona pláče!